první kolo, sekundanti, první kolo, rychlý.
Máme tady utkání do váhové. Já nevím, kolik mu je. Aby to bylo zase možný. Takže utkání do váhové kategorie 91 kg končí na body a za malý okamžik se dozvíme verdikt rozhodčích. Ještě jednou za hosty Pavel Jandán, domácí Radek Gizman. A vítězem pro to utkání se stává za domácí Radek Gizman.